Yeah. Yo, what's up? Yo, what's up? Up in the place to be. My man, Lil Smurfs. Yeah. Henry D coming at ya. Who's the man? Yeah. Come on. Yeah. One, two, the place to be, check it out. Yeah, yeah. Máme napsat osobnost, která nás nejvíc chrání před konzumací škváru, kdo nás nejvíc brání. Je to něco jako Man of the Year časopisu Time. A mně je teď už jasný, koho já tam dám. Jo, musíš to být ty, jenom ty seš zásadovej. Nikdy neděláš pozy a seš prostě pohodovej. Ještě že tě máme rýšo, ty nám dáváš garde. Ty neseš poselství náš králi Richarde. Seš urošlej chlapík, seš zkrátka fit. Seš i dobrý herec, říkal to Brad Pitt.